Ahoj, chtěl bych natočit dneska, jak se pozná nůž dobrý od špatného. Takže když se podíváte na tenhleten, tak vidíte, že se to postupně zužuje, to ostří. Že jakoby ten náběh jde postupně a se to rozšiřuje. Jo. Bohužel i v současné době si profesionální kuchaři dokážou koupit něco takového. Tady jasně vidíte, že je to jenom plech, který je vystřižený a krátká fazeta, jenom aby se jim moc neopotřebovaly brusky. Jo. Tady je úplný extrém, aby to pochopil úplně každý. Jo, to si dělal syn nůž z nějakého polotovaru, co si objednal na internetu. Ještě si to zakalil a pak to samozřejmě měl to dřív obrousit, než to zakalil, protože pak to samozřejmě nejde obrousit, skoro mi na to zničil brusku a takhle to dopadlo. Prostě nemá postupný náběh a je to úplně k prdu celý. No, tak snad to je jasný.